Krásný den, milí diváci. Dovolte mi dnes ve studiu přivítat jednu krásnou lidskou bytost a bylinkáře Vladimíra Vytázka. Dobrý den, Vláďo. Dobrý den, Adriánko. Děkuji vám za pozvání. Zdravím tím i případné diváky. A velice se mi tady líbí. Je to nádherné prostředí. Děkuji. <laughs> My děkujeme, že jste přijal. Uh... Vláďo, řekl byste nám, co vlastně vy děláte? Jaká je vaše životní cesta? Má životní cesta je být součástí přírody, být propojený na přírodu, bylinky, kameny, zvířátka, na celý vesmír. Kdy jste nastoupil na tuto cestu, nebo kdy jste začal vnímat přírodu jako bytost? No, mě k tomu přivedlo vlastně po vojně má nemoc, která vlastně ukázala, že něco není v pořádku a že prostě mě může pomoct ta matička příroda. A od té doby jsem začal používat bylinky a prospěli nejenom mne, ale i mým přátelům. Vladě, vy jste i rytířem růže Stoliste. Řekl byste nám k tomu nějaký příběh, který se váže? Rytíř růže stolisté vymyslela má kamarádka, šamanka Pavlínka Brzáková, která vlastně tak usoudila podle mého domovního znamení, to je vlastně erb, který vypadá jako štít a je namalovaná Květ ružičky stolisté na počest mé neoblíbenější bivinky růže stolisté. A v čem je ta ružička speciální? Ta ružička je speciální v tom, že ona je vlastně ze všech růží nejléčivější. Ona léčí nejenom svou barvou, krásou, i svou vůní a z hlediska léčebných účinků je velice širokospektrální, že léčí od psychických problémů, od žaudeční vředu, od prostě silné antidepresivům a známý aromaterapeut Gabriel Mojaj, oni se vyjádří o eterickém oleju, že pomůže tam, kde vlastně člověk již rezignoval, kde vlastně už jakby na pokraji svých síl, takže ona může zachránit před sebe vraždou, před těžkými prostě depresemi, je prostě úžasná a ona má tak úžasnou energii, že vlastně ta ružička nepotřebuje osny, nepotřebuje se chránit. Že ona těma svéma vibracema dokáže prozářit, že ji vlastně nikdo neubliží. A čím to je, že není tak běžná? Že no, problém je v tom, že ta ružička kdysi dávno byla léčivkou číslo jedna ve všech zahradách. Ale v tom, jak se vyvíjelo listvo, tak ona má jediný takový z hlediska lidského menší nedostatek, že kvete velice krátkou dobu. Kvete prostě celý červen a je o něco větší než ostatní růže. Přirovnal bych to prostě ke keřovým sadovým růžím, že dorůstá výšky dvou metrů a tím, že kvetla krátce. Tak vlastně lidi teďka jsou tak, že by chtěli, aby ružičky květly od až do podzimu, tak prostě z těch zahrad postupně vymizela, že to prostě vykáceli, vyházeli a nahradili to tady téma ružičkama, které květou celý rok, ale prostě nedosahují její vůně. Uh -huh. A mají i ty, i ty ostatní růže nějaké léčivé účinky? Určitě, jo, jako všechny růže jsou léčivé. Ale já vnímám tak, že nejlečivější jsou věci, které nám dala matička země, ty přírodní, že není potřeba nic šlechtit, poněvadž my ty bylinky neznáme. My je známe pouze částečně. My tam známe nějaké stopové prvky, nějaké vitaminy, nějaké minerály. Je tam nějaká ta prána jako sluneční, ale tam je spousta věcí, které jsou neměřitelné. A ta bylinka vždycky léčí jako celek. A ta matička země nám vždy dá to, co pro nás je nejlepší. Takže když někdo něco vyšlechtí, tak vlastně, když se tam něco navýší, tak tam zmizí z toho celku něco, co třeba tam může chybět k tomu léčení. Chápu vás cítím z toho, že musíme respektovat tu matku zemi takovou, jaká je a nezasahovat do ní, aby jsme ji tím třeba neublížili, nenarušili nějaký přírodní cyklus. Přesně tak. A jak vy vnímáte její přírodní cyklus? No já vnímám, že ta matička země prostě, to je naše matička, že bychom k ní měli se chovat s láskou, neměli bychom ji nějak víceméně ždímat, jenom z ní brát, měli bychom ji taky něco dávat. A měla by tam být spolupráce, prostě měla by tam být kooperace a měli bychom mi pomáhat. Ono ta matička země vlastně, ona člověk může mít obavy, že vlastně to, co je přírodní, že nemusí být chuťově dobré, že to může být trpky a podobně, ale ta matička země nás má natolik ráda, že nám dává to nejlepší. Když vezmu třeba jabloň, nejlečivější jabloň je náhodný semenáč Ontario já věřím, že to náhoda není, ta má nejvíc vitaminu, že nám prostě dává to, co je nejchutnější, nejlepší. Můžeme to poznat třeba u třešní, jak jsou ty plánky, tak některé jsou hořký a některé jsou sladší než ty přešlechtěny. Je to úžasný prostě, nebo když vezmu jeřá, ptačí moravský, náhodný semenáč, sladký, tak prostě ta matička nám dává věci, které jsou i po stránce chuťově pro nás přijatelné. Není to všechno trpky, jak většina lidí má v mysli, proto se snaží něco přeměňovat, něco prostě šlechtit. A já si myslím, že je to zbytečné, že bychom měli s láskou, pokorou přijímat, co nám ta matička dává. A když nám dá něco dobrého, tak bychom jim měli pomáhat to množit. A jak s ní tedy můžeme vyrovnat energie? Jak jí můžeme poděkovat? Máte tam nějaké konkrétnější typy? No já si myslím, jako, že ta matička země ji můžeme poděkovat tím, že ji nebudeme ničit, že prostě místa, které jsou spustly, tak ji pomůžeme prostě třeba něco namnožit ze semínek, vysévat semínka, že to nemusíme nechávat jenom na větru a dešti, že můžeme udělat nějakou jamku, zasadit nějaký to semínko, aby prostě tam něco vyrostlo a nemusí to být jenom pro nás, může to být pro zvířátka, prostě může to být i pro ostatní bytosti. V čem my jako lidstvo děláme největší chybu podle vás? Největší chybu děláme v tom, že jsme se nenaučili skromnosti, že prostě naše nároky prostě narůstají, že se příroda drancuje a vlastně, když si něco z té přírody vezmu, tak bych tam měl něco dát a taky člověk by měl tu přírodu, já to vnímám taky i ty rostlinky takový, než tu rostlinku utrhnu, tak navážu s ní kontakt, měla by tam být výměna aury, měla by tam být takovýto propojení, abychom ucítili, že jsme součástí přírody. A když se náladíme tím srdíčkem tou intuici a přestaneme používat přehnaně ten rozum, tak to vycítíme a prostě ta matička země nám prostě ty dary dá a my to můžeme prostě oplatit, že když vezmeme nějakou sazenici, tak zase třeba tam vrátíme další ty sazenice a takovým tím způsobem podpořit. Takže slušností je jí aspoň poděkovat za to. Určitě tady. jo. Jak lidská bytost očima může vidět přírodu a jak ji vnímáte vy srdcem? No, pokud to člověk vnímá očima, ty oči jsou napojeny na srdíčko, tak je to v pořádku. Ale pokud to člověk vnímá pouze tím rozumem, tak rozum, on je vlastně jak kdyby na povrchu a ten rozum je nedokonalý, poněvadž to, co jde přes ten rozum, tak tam funguje polarita. To, co je pozitivní, tak se změní v negativní. Když to já vnímám lidskou bytost jako prostě nějaké jezero a to jezero na povrchu prostě to je ta mysl, tam se to střídá, tam prostě chvíle je hladina klidná, chvíle je neklidná, a i když jdeme do toho nitra svého, tak tam je ten božský klid, tam je to božské propojení, tam je vlastně jak kdyby s celým tím vesmírem to propojení. Ono z hlediska mysli děláme trošku i chybu, že přehnaně ty věci pojmenováváme, a vlastně když ty věci pojmenováváme, tak je vlastně ohraničujeme. Proto třeba je mi blížší ta indiánská filozofie, že oni používají slovesa přidavné jméno, že když vlastně použijeme podstatné jméno, tak to vytrhneme z celku, z celku té přírody, že to ohraničíme. A jakýkoliv ohraničení je prostě špatný, že tam uh, se vytratí takové ty souvislosti, to vzájemné propojení. Takže když to budeme vnímat jako energiu, ne jako hmotu, a takovýto stotožnění, propojení s tou přírodou, tak se dostaneme mnohem dál, ale lépe pochopíme. No a o co se takový člověk, který vnímá přírodu rozumem, ochuzuje? Co vy vidíte? No, on se právě ochuzuje, že vlastně v té hlavě tam máme takového toho parazita, to ego a to ego je, ono vlastně se raduje a potom se člověk může dostat do toho strachu a do toho omezení, do těch obav a tam je to, že ten rozum potřebuje důkaz, když to intuice ví, ta důkaz nepotřebuje. A ten rozum, když potřebuje důkaz, tak ty důkazy kolikrát jsou Je Prostě když nějaký vědecký objev, tak je to senzace. Potom se zjistí, že ten vědecký objev vlastně není pravdivý. A pořád se to přemenovává a to je právě to vnímání přes to vnímání na povrchu mysli, že prostě ta mysl je dobrá věc, ale mělo by to jít do hloubky, neměli bychom to vnímat na povrchu mysli. Hmm. A má taková bylina, nebo uh, mají rostlinky taky svoji auru? Na co jsou vlastně napojený, Jak oni fungují? No, mají životodárnou energii, prostě vyzařují, jsou to živé bytosti, jako my. Mají taky své cítění, své vnímání. Takže když člověk nacítí a uvidí, že bylinka je prostě smutná, tak tu bylinku bychom tam měli nechat, pohladit její auru. Když je tam sucho, tak je třeba dopřát vodu za lidi, pohladit ji. Tak nějak vnímat to prostě, že to jsou naši pomocníci, naši přátelé. Taky by to stěživé. Jo, přesně tak. Co je podle vás nemoc? Nemoc, já vnímám, že to je taková pomůcka, aby si člověk uvědomil, že není v souladu prostě s přírodou, s vesmírem, že upozorňuje na nějaký nedostatek a nemoc taky vzniká, že se stotožňujeme příliš s vnějším světem právě s těma myšlenkama, že za všechny nemoce mohou naše nespracované emoce. A jak nám můžou bylinky v těchto případech pomoci? Poněvadž ty bylinky nám mohou pomoci nejenom v té fyzické rovně, že vyloučí nemoc, ale z té bylinky prostě oni nemají emoce, ta z nich čiší ta nádherná energie. Bylinka se nedokáže zlobit, tam má vždycky dobrou náladu, pokud jí o život. Takže z té přírody bychom se měli učit. Je to náš vlastně jak kdyby učitel. A Něležité. doporučujete léčbu nebo prevenci bylinkami, anebo potom už i léčbu nějakého akutnějšího onemocnění? No tak ono, člověk by si měl uvědomit vlastně tu příčinu, ty nespracované emoce. Ono to má jako perfektně zpracovaná tradiční čínská medicína. A je dokázaný, že smutek vlastně může zadýchat si problémy, za problémy s tlustým střevem, strach škodí ledvinám, potom vztek škodí žlučníku, hněv škodí A Ono je to všechno tak vzájemně nádherně propojené. A tam je dobré si to uvědomovat, nebojovat proti tomu, ale nechat to prostě projít, že když už ta emoce vleze, tak když budeme proti ní bojovat, tak vlastně vytváříme napětí tak je dobrý, když už to tam vleze, tak prostě, aby to prošlo a nestotožňovat se. Pán. My nejsme povinni se s tím stotožňovat, z toho se právě raduje to ego v té hlavě, ono se vždycky těší, že potom může manipulovat tím člověkem pomocí těch nemocí a ty emoce vlastně nám brzdí proud životodárné energie. Že tělo je nádherný prostě válec, tam jde energie nahoru dolů, propojeny prostě s matičkou zemí, s kosmem a ta energie krásně proudí. Každá buňka ví, co má dělat, akorát my těma myšlenkama to brzdíme. A když zabrzdíme to k energie, tak tam vznikne zánět a z toho zánětu může vzniknout nemoc. A právě ty bylinky nám v tom mohou pomoci, nejenom, že vypijeme čaj v té hmotné formě, ale ta na ta vůně, ta krása. Je když člověk se napojí na tu přírodu, otevře to svrdičko, otevře svou náruč, jako, a úplně se stotožní s tou přírodou, že jsou části přírody, tak tam emoce nemají prostě ta mysl tam k vyrušení, tam vlastně nemá šancu, tam člověk se vlastně dostane do toho pro základu, do toho svého nitra a vlastně tam dondek propojení s tou nádhernou naší přírodou. Takže určitě doporučujete chodit často do přírody? Přesně tak. Co se s náma se jako s lidskou bytostí stane, když jsme další dobu v přírodě? Jak, jak, jaký všechny vlivy na nás mají rostlinky a tak matka země? No, já si myslím, že určitě tam je vlastně ten přírodní magnetismus, tam prostě fungují ty energie, tam funguje ta barva, to je prostě něco nádherného a vlastně tam ta mysl prostě, když je něco nádherného, tak nemá čas přemýšlet nad blbostvama a žije tam člověk v nádherném přítomném okamžiku a právě to ego, ta nepokojná mysl, ona žije z minulosti, kterou nelze měnit a potom ona potřebuje čas, tak prostě si tam sní nějakou budoucnost, která bude lepší, ale prostě to je všechno iluze. je ten nádherný přítomný okamžik, to propojení s tou přírodou a tam vlastně nefunguje čas a ten na tomto nádherný. Jako to mluvíte, tak já mám krásnou husí kůži. <laughs> Vy pořádáte i nějaké přednášky a procházky v přírodě, je to tak? No, ono je to trošku jinak. Já nepořádám nic, ale prostě jsem tam pouze lektor a když se jde nějaký ten pořadatel, tak prostě jsem tam jako hostem a učím lidi prostě bylinky poznávat v té přírodě nebo na těch přednáškách. Takže já to nechávám na tom vesmíru, že když prostě ten vesmír dá nějakého toho pořadatele, poněvadž vím, že to je hodně náročný jako znám ty pořadatele, nesmírně si jich vážím. A jsem pouze jak kdyby nástroj té přírody a učím lidi je poznávat, aby byli, jak dby, se naučili sami prostě jak kdyby ty dary přírody používat jako s tou láskou, pokorou. A snažím se, aby tam byl ten aktivní přístup. Mně se líbí jako termín třetí cesta ke zdraví, že první cesta je, že obíháme lékaře, druhá cesta je, obíháme léčitele a třetí cesta je ta, že aktivně začneme konečně něco sami pro svoje zdraví dělat, protože my jsme za to svoje zdraví odpovědní. Všechny nás teď asi trošku trápí imunita. Jak byste doporučili ji posilnit, nebo jako, jaké bylinky byste nám doporučili jako prevenci? Tak prevenci tady máme dary přírody, že na podzim vlastně v letošním roce třeba ještě nedávno kvete tužebník jelmový na dýchací cesty, že ten listopad prostě souvisí s dýchacíma problémama, tlustý střevo, je prosinec, přechod postupně, takže tady ty orgány jsou oslabeny a vlastně ta matička země nám přímo tady ty dary nabízí, že vlastně na tu imunitu prostě, co používají naši předkové, na to se zapomíná, tak česnek, cibule, tady je prostě spousta těch bylinek, které podporu na tu imunitu a je zde i spousta byliny, které mají takový jak kdyby vyšší účinek a tomu se říká jak takzvané adaptogeny a rostou tady v těchto klimatických pásmech, že člověk by měl používat bylinky, ne nějaký tropický, subtropický, ale měl by používat to, co nám tady ta matička země dává a z těch adaptogenů je problém, že tady byla civilizace a hodně věcí, ta příroda byla poškozena, tak ji hodně vyhynulo, že zůstala pouze rozchodnice růžová rhodiola, která roste v krkonoších a v jeseníkách, na Slovensku ještě hojná, ale většina těch adaptogenů se dá pěstovat na našich zahrádkách, snáší velice dobře naše klimatické podmínky, jako je maralu v kořen, klanopraška čínská, LR toko, k tomu se vlastně říká sibírský ženšen, tak to jsou byliny, které vlastně nádherně dokážou podpořit naši imunitu a dokáží i pomoci i na určité prodělané nemoci, že dokáží prostě zahojit jizvy po chemoterapii, dokáží prostě vyléčit rakovinu a tu imunitu podpořit natolik, že ten člověk neonomocní, že vlastně v minulosti v Rusku dělali pokusy, že vlastně v těch závodech, které nebyly přijatelné, tak prostě, kde byl nadměrný hluk, tak těm lidem prostě dali ten adaptogen LRTOKOK a okamžitě se jim prostě zlepšil zarák sluch. Chemie zamoření, že dokážou jako v sobě, jak kdyby v člověku, že má větší vodolnost na nachlazení, že vlastně ten člověk ty bylinky vlastně mu velice pomohou, že ta imunita je natolik silná, že ta matička země, já věřím tomu, že není bylina, která by na něco nebyla, že ta matička nás vždycky pomůže. Mm -hmm. Tak to vnímám. A z těch našich vlastně česnek, cibule, co se tady pěstovalo po staletí taky podporou imunitu. Mm -hmm. Český česnek. Určitě. <laughs> No, součástí matky přírody jsou i kameny, minerály. Pracujete i s nimi? A já to vnímám taky, že ty kameny vlastně mají taky léčivou moc a tu léčivou moc můžeme vnímat pomocí vibrací, že vlastně člověk, který je citlivý, když vezme do dlaně, tak ucítí nádhernou energii a když ty kameny u sebe nosí, tak vlastně ho dokáží krásně nabudit, dodat mu energii. Je se tak léčí třeba chronické syndrom unavový a proti rakovině a podobně. Akorát o ty kameny, oni jsou taky živí, tak o ně musíme pečovat. Vyžadují po použití pravidelnou očistu pod čistou vodou, nebo když jsou unaveny do soli, nebo zakopat do země. Potom jako některé kameny se nabíjejí sluneční energii, některé měsíční energii. Jsou to prostě taky živé, bytosti, oni vlastně taky stárnou, taky se rodí, akorát tam je problém, že mají trošku jiný životní cyklus, že prostě rostliny, živočichové my, to, co pro nás je rok, tak tam je třeba 100 000 let nebo milion, oni vlastně se narodí, taky zahynou, je tam prostě ta přeměna, takže tak nějak, takže ti lidi to prostě berou jako, že je to neživý, že vlastně tam je či ten časový úsek, než třeba u té hroství, nebo u živočichů a u lidí. Děkujeme. Vy jste napsal knížku, nádhernou knížku. Můžeme ukázat divákům? Určitě. Co všechno v knize diváci můžou najít? No, v knize jsou takový z mého pohledu, ale každý by si to měl vybrat sám, takový ty nejběžnější bivinky jejich používání e, v kuchyni, na a tak různě. Můžeme trošku zalistovat? Určitě. Jo, tak u té knižky je velká zásluha jako spoluautorky Pavlinky Brzákové. Že já prostě některé věci vnímám jako samozřejmost a ona jako z hlediska pohledu, že do těch bylinek neviděla tak daleko jak já, tak prostě nějaké věci mi dala, abych tam doplnil, který jsem prostě bral, že by tam být nemusel, ale prostě vesmír to tak nějak zařídil a je ta knižka se líbí i mně. <laughs> to je dobře. A kde diváci knihu můžou zakoupit? No, knihu vydalo nakladatelství Eminent a jinak ta kniha, jako je ve všech knihkupectvích distribucích, jak je Alza, Mega knihy, Knižní svět, jako nakladatelství eminenci nesmírně vážím, že oni mají velice kvalitní tisk, dobrou cenu a ještě tam je výhoda, že u těch knížek to málo který nakladatelství dělá, že když knížka se vyprodá, tak dávají do tisky. Takže ta kniha vlastně se jmenuje Můj bylinkový svět, takže kdokoliv, kdo bude chtít proniknout do vašeho bylinkového světa, tak je určitě vítán. Jo, určitě ano. <laughs> Řeknete divákům ještě nějaký kontakt na vás, nějaké webové stránky, nebo kde se, kde se s vámi můžou spojit, do se o vašich akcích? No, u, na mých akcích se nejvíc doví na nejvíce kurzů mi vám jako s paní magistrou Radkou Svatošovou, tam mi vám nejvíce bylinkových kurzů a ty kurzy jsou na zelené hlouce, jinak jako to jenom vesmír, prostě když se objeví nějaký pořadatel, tak je kurz jako, nějaký prostě plánovaný mám, ale otázka je, některý kurz vyjde, některý nevinde, prostě, ale většinou těch kurzů my vám jako 15 ročně, takže věřím, že prostě diváci, kdo bude chtít, tak si to nějak nadej. Jinak informace ještě, co my vám o těch bylinkových kurzech, tak mám na svém Facebooku Vláďa Vytásek. A tam vlastně ještě mám dva takové, jak kdyby, weby bylinkový. Tam je vlastně, já se snažím, aby prostě těch bylinek bylo co nejvíc pěstitelů, tak je pěstitelé léčvy hrostvin, kde vlastně bych si přál, že vlastně ty pěstitelé léčivy hrostvin by mohly té matičce pomáhat že ono je v dnešní době hodně důležité, jak ta příroda je zaraňovaná a těch byvinek, tak pěstovat nejenom prostě ty středomorské byviny, ale měli bychom pěstovat i byvinky, kterých v přírodě ubývá, jako je zlatobíl obecný, ožanka, kalamandra a ty byvinky na těch zahrádkách pěstovat a přebytky zpátky vracet v matičce zemi. aby to bylo pro další generace, pro asistní živočichy a podobně. A potom tam mám ještě skupinu facebookovou, kde vlastně preferuji, je mi blížší než prodej, tak výměný způsob, tak je tam výměný bazar přátel vládi Vytázka, co mě založili v Pardubicích. A tam lidé mohou psát, který bylinky zhádňují a jim je mi prostě vozím na kurzy, nebo může být výměna i mimo mě. Takový prostě, aby byla taková ta výměna, aby prostě tady bylo tak, jak v minulosti, jak kdyby dostatek takových těch léčivých produktů a by to prospělo zdraví tady tomuto lidstvu. Vladě, máte pro nás nějaké poselství, nějaký, nějaké vaše přání, o které byste se chtěl s námi podělit? No, mé přání je, aby prostě tím, jak dělám toho lektora bilinkových kurzů, aby bilinkových lidí bylo co nejvíce, aby každá vesnice, Každé město mělo nějakého svého bylinkáře, který by prostě pomáhal určitému okruhu lidí, aby to učil děti. A potom by bylo ještě úžasné, na co se zapomíná, že u nás jsou třeba zoologické zahrady na záchranu živočichů. Na ty rostliny se zapomíná, tak by bylo úplně ideálně, kdyby v každém městě nebo i vesnici prostě, když by byl nějaký opuštěný pozemek, aby tam vznikla nějaká přírodní zahrada, kde by byly nejenom léčivé rostliny jako lékárnička, ale i plané rostliny, které mizí v dané lokalitě, aby se mohly zpátky vrátit do přírody, aby tam našli útočiště, naši přátelé, čmeláčci, opilovači, střevlíci, kteří vlastně nám pomáhají z likvidaci slimáků a člověk tím vlastně, jak používá chemii tak ty naše zlaté, krásné broučky téměř vyhubil a teďka jsou přemnoženi slimáci. Aby prostě tam mohli chodit děti a že pro ně by to byl daleko větší přínos, když by měli kontakt se živými rostlinami, jak prostě nějaké fotografie v učebnicích. Přicházíme ještě jedna otázka. Jak vy se koukáte na kácení stromů? Nebo celkově na tématiku kůrovce? Co proti tomu můžeme udělat? No. Tam je problém v tom, že člověk začal pěstovat monokultury a příroda potřebuje druhovou rozmanitost, takže kdyby prostě ty stromy jedno druhovi nebyly pohromadě, tak dokonce na kůrovce, jak ta příroda je dokoná, existuje hemis, které se tím živí, požírá, že vlastně tady je to všechno propojené, že vlastně by nebylo potřeba zasahovat. A to kácení stromu vnímám trošku jako neúctu, že ty stromy prostě jsou taky posvátné, tak jak to měli prostě pohané keltové, každý strom byl posvátný. A že by se mělo jenom prostě kácet, když už ten strom prostě odumírá, ale tam by se měla poprosit ta bytost, dát tam kamínek, nechat tu bytost, aby vlezla do toho kamínku a ten kamínek dát k nějakému mladému stromku, nebo nějaká aby ta bytostka měla prostě kde žít, aby mohla osídlit a měla by tam být prostě taková ta úcta k tomu. Proto já třeba, když jsem doma kácel stromy, které vlastně, a kdyby už odumřeli nebo nějak, tak a nebylo pro ně místo, tak prostě, když jsem je pokácel, tak jsem zapávil svičku na každém pařezu a objevil se mi tam nádherné srdíčko zářící. A taky vlastně, když ten strom vlastně odumírá a nezavazí tam, tak by se tam měl nechat, že on může být jak kdyby pro hmyzí domečky, pro ty včely samotářské, měl by se tam pomoct navrtat a ten strom vlastně, on je živej, vlastně tam ten kořenový systém, on je vlastně propojen s téma mladýma stromkama, a proto je třeba chyba, že když je nějaký ovocný stát, tak vykácet všechny staré stromy a dát tam mladý strom, že to jsou vlastně děti, tak je dobrý tam nechat ty stromy, že oni komunikují přes ten kořenový bál, že to jsou vlastně jak kdyby rodiče jejich dětí. Až prostě ti děti dospějou, vlastně dorostou, tak teprve potom ten strom odstranit, že to vlastně oni komunikují přes ten kořenový systém, že to prostě co nádherného, je to prostě taky a jinak. Ty stromy jako taky tam je úžasná energie, úžasný vibrace. Teďka je moderní, že člověk přiběhne, nejbezmyšlnkově objímá strom a vysává z něho energii. On by se měl toho stromu zeptat, jestli si s ním může vyměnit energii. Když ten strom je e, nějaký smutný, tak potřebuje pohladit, obejmout tu energii, dostat, nejenom prostě z něho tu energii brát. Měli bychom to vnímat jako, že to jsou naši přátelé a ty stromy, když už se kácí, tak by se měly kácí, když už spí v době klidu, tak jak se dělají operace u člověka, když ten člověk je, spí, tak ho uspí a nikdy ta operace se nedělá zaživa. To je morbidní, prostě, když se ty stromy kácí prostě v době vegetace, že oni vlastně nespí, tak je to víc bolí. Takže bychom se měli začít chovat k přírodě jako velice šetrně a měli bychom jako spíš do té přírody ty věci vracet, ne od ní brát. Vladě, já vám děkuji za krásné povídání. Je ještě něco, co byste chtěl divákům na závěr sdělit? No, já bych chtěl všem divákům popřát, nech vás všecky provází léčivá síla přírody. Děkujeme a budeme se těšit zase příště na viděnou. Děkuji.